Ukáž? Jo, ale ti už... Ještě zatleskáš, běží. Apor, zavolej! Pořádně zavolej, ona to nesla. Pořádně zavolej! Pustila to. A keď mě zatleskej, to je ono. Tak pojď ne. Ještě volej, ať to nepokládá. Pořádně, jo, zavolej. Volej. Tak je hodná, pojď běž honem. No běží. Drží. Tak je šikovná. Drží, sit. Výborně, pust. Paš. Tak dej si k noze, to jde na pařec králíka. Sit. A. Tak běž ho ještě natáhnout jednou, jo? Natáhni 100 kroků, jo, aspoň. Jo, dál, no, ještě o 20 kroků aspoň, jo. Anetka, sit, jo. Tak, chválit.